Vítaj, bratře. Ježiš, tak to je relikvie teda. Tak to je tvoje. Podívej se. Herbe, po tatovi, no, tak to, je, to mě těšíš teda. Ale já ty šlajfky moc nenosím, ale... Já vím, ale kdyby náhodou. Kdyby náhodou. Toto máš na cestě, víš, taková jako rychlá... Taková rychlá pomoc. Pomoc, ano. Jo. No a to je dobré. Tady, jako dobrý. Je to jak na jídlo, ano. Tak na zavonění. No tak ano, to hned nasadíme. Víš, je to hance, to nemusíte sadit, ne? Už je zasazené. Je zasazené. No, ale můžete to dát. Ano, ano. Jo. A mám toho ještě plno, takže byste... Čišník mi zakázala, že ho nemám brát, ale jeho tam plno, tak když budeš potřebovat. Dobré, děkuju. Tak počkej, tak to já to musím počkej. Hladivo, je tady hladě, já nebo děkuju. Prosím tě, on to nosí tam druhé pozadu. Tak, prosím tě. Můžeš klidně, jako já jsem žádný oficiální. Jo, tak dobrý, je tam mikrofon, můžeš mluvit. Ano, a teďka nechce jedné sores na kamerku. No tak jsem ráda, že ta čest je pro mě, že mě Jirka pozval na svoji oslavu. Tak no, se těším. Tak to je takový kamarád. Pro mě to je taky čest. Děkuju. Juro, nemáš ty dneska narozeniny ni náhodou? Náhodou ano. Kurňa. Takže víš co, kdybys měl žízeň z těch čísel. Ty člověče, to je snad... Víš proč? Ale já vím, že potkali jsme ho. Potkali jsme ho a říkali já jsme, jsem říkal, on bude přesně vědět. Že já vím, úplně přesně tu situaci znám. Když jsme říkali, hoši, nebyl to Bernard a ta jeho manželka, která šla za ním, říká jo, já jsem jeho manželka. A tady máš ještě teda... Jo. Děkuju moc krát. Vladio, já to... Já jsem ti to říkal. To je ten pohled, který máme tak rádi. To je naše erotické poprsí. Ano, ano. Já už jsem ho dneska. Tak, já vám děkuju, no. Tak co to nevím, viděl jsem si viděl ty štampy. To já jsem si, Hana mě řekla, či to vezmu, tak já jsem jich chtěl udělat rádu. Zdravím, druhá, tož vítaj. Z 120 roků a hrdě se těšila pořád, když to. Však já jsem žádný nechtěl. Ale já jsem mám věc, kterou jsem našel ve svém nepořádku. No. Jsou to fotky tvýho taty, ale co jsme měli pro nějakou práci společnou. Aha. A jsou tvoje. Jo, tak mě to vracíš. Jo. Jako dárek. Děkuju, Juro, děkuju. Mám tě moc a moc pozdravit od Dušana Holého, s kterým jsem mluvil. Necítil se. Ale všechny mám moc pozdravit. Dobré, děkuju. Děkuju. Počítač tam poru, no. Juri, Kemeně, přítel, ahoj. Abys to všechno ještě do konce života zvládl. No. A děkuji ti za všechno, co jsi pro mě udělal. Ale za ten celý život to udělal. Jo. Za ty skoro 30 roků, já ti nevím. Poši, pojďte si podpořit. Dobré, dívej. Jasně, jo. Skoro, nevím, kolik je to roku. Myslím, že to bylo i 14. Štaplu. Hladí určitě nebude. Já vám to nemluvil nějak. Já vám to nemluvil.